Letošním nominantem demokratické strany na post prezidenta je Joe Biden. Pokud bude letos v listopadu zvolen prezidentem, tak bude nejstarším prezidentem v historii. Biden v případě vítězství bude inaugurovat do úřadu ve věku 78 let a 61 dní. Jak je možné, že demokratická strana dominovala tak starého člověka? A kdo je Joe Biden? Bývalý viceprezident a dlouholetý centristický senátor, celým jménem Joseph Robinette Biden Jr., se narodil v dělnickém městě Scranton v Pensylvánii. S rodinou se přestěhovali do státu Delaware, který později zastupoval dlouhá léta v senátu. Je římským katolíkem a pokud se stane prezidentem, tak bude po JFK teprve druhým katolíkem v prezidentském úřadě. Zajímavostí je, že dlouhou dobu v dětství koktal. V roce 1972 byl zvolen senátorem za demokratickou stranu. Paradoxně k současnosti byl ve své době jedním z nejmladších senátorů v dějinách. Pár týdnů po volbách zasáhla rodinu tragédie. Zatímco Joe Biden zařizoval kancelář ve Washingtonu, tak jeho žena Neela zahynula se svou jednoletou dcerou v dopravní nehodě. Synové Beau a Hunter však přežili. Joe Biden nakonec inauguroval do úřadu v nemocnici. Jeho synové se později stanou středem pozornosti. Beau i Hunter slouží v armádě. Beau se účastnil mise v Iráku a stal se generálním prokurátorem za stát Delaware. Tragicky zemřel v roce 2015 na rakovinu. Rok později měl v plánu kandidovat na post guvernéra státu Delaware. Jméno druhého syna Huntera rezonovalo v médiích poměrně nedávno. Zatímco Beau neměl absolutně žádný škraul, tak Hunter měl problémy s kokainem i alkoholem. Ale hlavně se objevují pochybnosti ohledně jeho podnikání na Ukrajině. Tím, že získal 50 000 dolarů měsíčně od plynářské společnosti Burisma za členství v jejich představenstvu. V současnosti se obvinění staví hlavně na tom, že měl Hunter Biden zneužít otcovo jméno pro své aktivity, či dokonce, že Joe Biden jako viceprezident zneužíval svoji moc pro syna sám. Ovšem generální prokurátor Ukrajiny Yuri Lutsenko se v loňském roce vyjádřil, že Hunter Biden neporušil nic, co se týče ukrajinských zákonů. Donald Trump se pokusil najít důkaz tlakem na ukrajinského prezidenta, ale o tom nikdy jindy. Joe Biden strávil senátu nepřetržitě neuvěřitelných 36 let. V roce 1988 poprvé kandidoval v primárkách. Odstoupil však poté, co vyšlo najevo, že jeden ze svých projevů byl téměř doslovně projev jiného politika z Velké Británie. Po odstoupení se zaměřil více na senát, speciálně na spravedlnost a mezinárodní politiku. Pomohl se psát Violent Crime Control and Law Enforcement Act z roku 1994. Tento zákon měl zastavit letitý nárůst kriminality ve velkých městech. Take back the streets. It doesn't matter whether or not the person that is accosting your son or daughter or my son or daughter, my wife, your husband, my mother, your parents. It doesn't matter whether or not they were deprived. Komplexní zákon se zaměřoval převážně na vyšší tresty na federální úrovni. Také financoval vznik nových vězení, větší boj s drogami a zajišťoval financování 100 000 nových policistů v ulicích. Zákon byl mezi některými progresivními demokraty kritizován za rasistický, protože dopadl převážně na menšiny. Druhý zákon byl The Violence Against Women Act, který pomohl více trestat znásilnění a sexuální obtěžování vůči ženám. Biden se celou kariéru snažil o kompromisy mezi demokraty a republikány. To bylo během primárek také terčem kritiky, protože Biden označil některé segregacionistické republikány z jeho za své přátele. Za to byl speciálně kritizován svou současnou nominantkou na post viceprezidentky Kamalou Harris. I do not believe you are a racist. And I agree with you when you commit yourself to the importance of finding common ground. But I also believe, and it's personal, and it was hurtful to hear you talk about the reputations of two United States senators who built their reputations and career on the segregation of race in this country. Další kritika z pozic progresivních demokratů, převážně Bernieho Sandersa, mířila na Bidenovou obhajobu vládních škrtů v sociálních programech za účelem vyrovnání rozpočtu. Z republikánských pozic naopak míří kritika pro některé regulační zákony, co se týče zbraní, které pomáhal prosadit. V roce 2008 se Barack Obama vybral jako nominanta na post viceprezidenta. Spojené státy tedy zažívaly začátek velké krize, neúspěchy v Iráku a Afghánistánu a celkově toužili po změně. Obama zvítězil a Biden se stal zatím jediným římským katolíkem v této pozici. V roce 2008 se Barack Obama vybral jako nominanta na post viceprezidenta. Spojené státy tedy zažívaly začátek velké krize, neúspěchy v Iráku a Afghánistánu a celkově toužili po změně. Obama zvítězil a Biden se stal zatím jediným římským katolíkem v této pozici. Joe Biden byl aktivním viceprezidentem. Odpovídal za zahraniční politiku vůči Iráku, kam často cestoval. Vyjednal pro Obamu klíčovou podporu stimulu na podporu ekonomiky během hospodářské krize po roce 2008. Během vyjednávání dokázal přesvědčit několik republikánů, aby pro návrhy hlasovali. V roce 2012 byli s Obamou znovu zvoleni proti kandidátce Romney a Ryan, i když tentokrát s menší podporou než během roku 2008.
Za úspěch administrativy se dá prohlásit uzdravení ekonomiky a z pohledu demokratů prosazení Obamacare, které zajišťuje krytí zdravotního pojištění pro nejchudší Američany. Úspěchem také bylo zabití vůdce Al-Kaidy Usámy bin Ládina. Naopak administrativa byla terčem kritiky kvůli zahraniční politice, například invazí v Libii a naopak nečinností vůči Islámskému státu v Iráku, kvůli rostoucímu státnímu dluhu a tím, že administrativa nedokázala prosadit tolik, kolik slibovala. Vztahy mezi viceprezidenty a prezidenty jsou většinou profesionální, ale mezi Obamou a Bidenem by se dal definitivně nazvat přátelským. V roce 2016 chtěl původně kandidovat na prezidenta, ale kvůli smrti syna a možná i dobrými vztahy s Hillary Clinton nakonec nekandidoval. Vzhledem k jeho historii i vystupování je Joe Biden centrista, který je kritizován zprava i zleva. Aby získal hlasy progresivních voličů, Biden ze svých pozic často ustoupil a platforma, na které nakonec kandiduje, je jedna z nejprogresivnějších vůbec. Což takhle komentují i vyloženě progresivní média, jako je Vox. Plánuje zvednout daně každému, kdo vydělává více než 400 000 dolarů ročně. Také chce více zdanit korporace, čímž odporuje Trumpovi, který naopak rekordně firmám daně snížil. Naopak pro méně příjmové Američany plánuje navýšení daňových úlev. Děti Američanů z nízké a střední třídy by také měly dostat vysokoškolské vzdělání zdarma. Biden plánuje návrat k pařížské dohodě o klimatu z roku 2016. Sám odmítá Green New Deal, jehož tváří byla Ocasio-Cortez jako nereální. Má však svůj vlastní, méně radikální plán o hodnotě 2 bilionů dolarů, týkající se převážně vyšší podpory obnovitelných zdrojů. S Donaldem Trumpem se shodnou na podpoře jaderných elektráren, hlavně na podpoře vývoje malých, modulárních reaktorů. Do roku 2050 chce energii bez fosilních paliv. Zmíněný návrh pařížské dohodě by měl být doprovázen návratem k dohodě mezi Spojenými státy a Iránem. Dohodu, kterou právě Obamova administrativa vyjednala. Tým Joea Bidena také prohlásil, že nebude zavádět nová cla a ukončí obchodní válku s Evropskou unií. Právě obchod ho velmi rozjel vůči Trumpovi, ale i stranickému kolegovi Sandersovi. Během debat v primárkách jim byl často kritizován kvůli podpoře dohod o volném obchodu, jako je například dohoda NAFTA, mezi Spojenými státy, Kanadou a Mexikem. Strategie vůči Číně bude v obchodní stránce nejspíše podobná. Právě u Číny visí otázníky, jak k ní Biden přistoupí. V současné době probíhá obchodní a informační válka s Čínou. U Bidena se neočekává tak ostrá politika a prohlášení jako u Trumpa. Například Biden nenazývá COVID čínským virem jako Trump. Přesto však se zastal Hongkongu a dokonce se s prezidentem vzájemně ostřelovali, kdo je vlastně slabý vůči Číně. Joe Biden odmítá zdravotnictví zdarma pro všechny Američany. Mnohokrát však zmiňuje Obamacare, kterou pomohl prosadit. Plánuje její programy rozšířit a dokonce jimi a dalšími programy hodlá konkurovat soukromým pojišťovnám, aby byla cena za pojištění snížena. Spojené státy si prochází pandemií koronaviru. Biden se na veřejnosti většinou objevuje s rouškou a jako prezident plánuje prosadit povinnost nosit roušky na některých veřejných místech přes federální vládu. Do téhle chvíle jejich povinnost určují státy Unie sami. Spojené státy kromě pandemie zažívají i rozsáhlé nepokoje, rabování a protesty ve velkých amerických městech. Nejakutnější byla situace v létě. Hnutí Black Lives Matter nabralo na velké síle po smrti George Floyda, s jehož rodinou se Biden setkal ještě před pohřbem. Biden samozřejmě kritizoval násilí a rabování, ale je obviňován, že se neohradil důrazně. Společně s protesty se objevilo volání Defund the Police, volající po odzbrojení policie. Donald Trump se pokusil Bidena obvinit z podpory tohoto hnutí. How do you explain it and what are you going to do about it? I explain it very simply by saying that they're Democrat-run cities, they're liberally run, they're stupidly run. Liberal Democrats have been running cities in this country for decades. Poorly. Why is it so bad right now? They've run them poorly, it was always bad, but now it's gotten totally out of control, and it's really because they want to defund the police, and Biden wants to defund the police. Sir, he does not. Look, he signed a charter with Bernie Sanders. It says nothing about defunding the police. Oh, really? It says abolish, it says defund. Let's go. All right, well, Chris Wallace měl zde pravdu. Biden ani Sanders nechtějí odzbroj policii. Naopak Biden obvinil Trumpa z toho, že podfinancovává policii. Navíc, jak už bylo zmíněno, v jeho rejstříku senátora se naopak objevují zákony, které rozšiřují pravomoci policie. Joe Biden, stejně jako Donald Trump, čelí několika obviněním ze sexuální obtěžování. Pak je tu dále syn Hunter, o kterém již byla řeč. Ale je třeba zdůraznit, že Bidenům nebylo nic dokázáno. Dále však žádným skandálům Biden nečelí. Na rozdíl od Hillary Clinton, která jich měla hned několik. Horší je však jeho zdravotní stav. Bidenovi bude 78 let a o jeho zdraví se diskutuje celý rok. Jak už bylo zmíněno na začátku, Biden v dětství koktal a to jde vidět i v jeho řeči. Když se ve slovech zamotá, tak výrazně zvýší hlas, aby se zase dostal zpátky. Jeho projevy ale byly letos plné výrazných přeřeků a zvláštností. Je teď otázkou, jestli to více způsobovalo tlak prezidentské kampaně, nebo jeho současný mentální stav.
Volby se budou konat 3. listopadu tohoto roku. V případě vítězství se Joe Biden stane 46. prezidentem Spojených států amerických. Kamala Harris by se stala první viceprezidentkou v dějinách země. Děkujeme vám za sledování našeho videa. Pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like. A jestli máte zájem o více podobných videí, určitě nám zde zanechte odběr.